Tak co nám řekneš nového? No, jsme tě neviděli. Že se těším na první etapu, která bude asi teda v noci. Takže jsem vybaven čelovkou. Ten plán byl teda, že poběžím za tebou, protože máš lepší čelovku jak já, tak ať něco vidím. No já doufám, že poběžíš za mnou. Jsem si říkal, že to celý jim tam angličtině. To se nemusí číst, to je obecně známá věc. Fyzik ti to řekne, tak. Jeden na toho jsem škrtat sundal, ale nevyšlo mi to. Normálně málem příšku závodu. Já jsem běžel asi třetí, čtvrtý, já jsem před ním se sebou švihl na tom ledě. A jak jsem padal, měl jsem ty hulky, tak jsem tu hulku přímo před nohu dal. A on stihl přeskočit, jako, ale tak já to měl co dělat. Tak mám co musím. Reflex, jo. Jsem se obouval. Neběžel naplno. Tak čau, no. Je to někdo s přizlivýma papíry? Koli? Už ne. Martine, půjčil jsem si trochu kofoli. Půjč. Daďo, máš to tričko někde? Stošo, co to piješ? Chceš Merino, škartý mongáve s dlouhým kutelem nebo tyla? Já nevím. To je do pečení. Koření do pečení. Z něj to jasně psal, že ty pány neznám. Jsme tady všichni? Nechybí nám někdo? Třeba Fido? Fido? Kde je Fido? Kde je Fido? Fido? Fido je dole někde, takže nemůžu to mít, že? Kde je Fido? Nevíš, kde je Fido? Nevíš, kde je Fido? Jenom 100 euro? Víte to víc. My chceme Dvojčátka! Jak jsem se bál té noční etapy, tak to musím říct, že to bylo super. Spokojená. Ráda, velice. Noc se mi to líbilo. Krásné zážitky. Cody, to si přehnal, měl zjet. My chceme Dvojčata? To bylo nějaké to heslo? Je. Yeah. Tak jsem za. A jinak to bylo výborné. Jo? Aha. A když se zúčastníš příště? Když se zúčastníš příště, asi v první víkendu v lednu. Je, okay. Jestli to pan vedoucí dovolí. Mám noční etapa, mám co do sebe, tyjo. Mohla by to být častěji. Že jo? Jo, taky se mi to líbilo. Aha, úplně šupa. Já jsem tak nějak byl spokojený s výkonem, který snad ještě půjde nahoru. No. Pardon. To jo, tak výkon byl standardní. Michael, ty jsi byl druhý, Michael? Na třetí. Dan, no. Michael, Stoša, já, Ruda, Jarek, Martin. Fido? Fido. Malča. No, jo, jako slušné. Díky. Slušné. Chtěl bys to zopakovat? Lepší. Mohlo by to být lepší, ale slušné. Tak, to může být vždycky lepší. Pokud nejsi první, tak jako furt je co zlepšovat. Tak. Na rozdíl Ondra Horák, ten se asi nudí, no. No tak, každý máme své dny, no.